podíváme na soupisku hostujícího celku Jiří Plato. Vrátíte to si vytvou letní kolo. Je středňáku si to letní kličko povedal blízko. Obránci, 93, Rafael Nikorka. 43, 64, Jiří Dočin. 26, Jiří Ticháček. 96, Tadeáš Hejda. 28, Ondřej Slováček. 5, Václav Bebe. A teď už největší z našeho soupeře. 34, Eduard Kramac. 14, kapitán Tomáš Pekanec. 97, Jeven Siderov. 23, Martin Procházka. 21, Jakub Papiš. 91, Richard Janček. 89, Ondřej Bláha. 20, Jaromír Jakubý. 67, Michal Krolík. 88, Matěj Pera. 41, Jakub Obrovka. 92, Jakub Strnad. A číslo 47, Antonín Malka. Trenérem na celku, Jiří Plato, je pan Otakar Vejmur.